No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Tak, ty... Jenom si užívám, holky mám, černošky, není problém, já přijedu. Přijedu domů do Čech. Peťo, no. Cvičil jsi Peťo dneska? Necvičil, pak jsem necvičil, byl jsem na Morganu. Jo, a co moře takhle? Dobrý. Jsi rád, víš, tady. Jo, chceš se vrátit? Tam. Do Čech? Tak to je jasný, doma je doma, ale tady by jsem chtěl být aspoň tak půl roku. Že jo? Jo. A co holky takhle? Tady super, není problém. Kolik už padlo? To já nepočítám. Ale sámi blondýnky, černovlásky, sámi ty modelky, a ne takový šroty v Sokolově. No, všude jsou v Čechách nejsou stílky, tady jsou stílky, Chorvatsku od Itálie. Jinak to je špatný tam. Tak jim ukážeš večer, ne? No, na myšlení v Sokolově se stýdí, ale něco tak jenom féti znají, nic víc. Ukážeš jim večer, víš? Tak tady, tady mě fotí všechno, nestýdí se všechno. A kamaráde, uvidíš, kolik mě mají na Facebooku, seznámil jsem se plno s holkama. Viděl jsi včera ty modelky? 5 modelek. Sámi blondýky, viděl jsi? A? Tak. Oni, já mám jejich telefonní číslo, oni mi budou volat, není problém. A prý mám přijec. No, není problém, obeslou všechno. Sláto všechno. Dobrý Pečo, tak no. Večer uděláme ty akce. Ne, večer jdeme ven, na loď půjdeme, ne? Půjdeme na loď, pobavit se s holkama. No a zítra se musíme připravit, jedeme zase domů. A moc se ani netěším domů. Protože mě to tady baví. Dobrý, tak jo. Tak pak jim to ukážem.